Ty vole. Tak to slepíš, to je. To budeš mít o jeden šrám zase navíc. Tam za tebou něco ještě kousek máš po liště. Macha. Ty vole, takže máš vrtuly. Asi půjde dobře slepit. Jo, to asi jo. To je na tu pěkně všechno bez sedne se k sobě. A on to vzal tím trupem do toho něčeho. Do větví a on pak padnul pospátku, no. Že ten předek je dobrý. Hele, ty vole, to by to někdo mohlo být ten kousek, víš?